Roztomilý, růžový, to je kapitán Flamingo. Unavený být dítětem ve světě pro dospělé. Míla Powell se rozhodl stát superhrdinou. Zářící zobák spravedlnosti pro všechny děti na světě. Ho, ho, Flamingo! Vždy se svými supernovinkami. A věrnou Alžbětou po boku. Připraven pomoci malým a bezbraným. Kapitán Flamingo. Nechte se unést jeho představivostí. Ohrožená kuželka. Jsme ve světě, kde se děti dostávají do nesnází, protože hází věcma, schazují je. Je dobré vědět, že existuje bowling. Miluju bowling. Beztrestně házet věcma. A rozmáznout je. A ještě získáváme body. Hlavně ty, vítěz měsíční ceny o nejlepšího malého hráče z Halverstonu. To už je dávno. Taky si myslím. Bratranec Wendelín. Říkejte mi ten, co zničil nejlepšího hráče měsíce. To bych rád viděl. Když jinak nedáš, není problém, že jsi... O 2 centimetry větší než já. Jo, víme. Ne, že já totiž budu hrát s tímhle. Nová Mega Destructo koule. Spojená s počítačem a internetem. Dnes slunečná, občas zatažená obloha. UV index 4 nebo nižší. Zítra očekáváme... Je to nejpřesnější koule, co byla vyrobena. Je prostě úžasná. Mám... dostatek síly rozpůlit kuželku. Koho to zajímá? Všechno je stejně v zápěstí. Já! Jo! Musel jsem tam dát špatné nastavení. Zabere to minutku. Musím ji restartovat. Perfektní. Konečně jsem dosáhl vrcholu. Flamingo! Malé dítě v nesnázích. To bude rychle. Flamingo! Aničko! Podívej na ty boty. Jsou jí velké. Asi se stane velké neštěstí. Opravdu? Chtěl jsem říct, jaký to sluší. Ale skutečnost, že ty boty vypadají skvěle, není problém. Ne, problém je... to nevím. Co je to? Problém je, že jsou nebezpečné. Aničko, co se stalo? Nikde nemají žádné boty pro mé malinké křehké nožičky. Jasně, že ne. Alžběto, můžeš být tak šťastná, že máš tak velkou nohu. Nikdy nepoznáš, jak těžké je být křehký. Jo. V každém případě bys měl dávat pozor, než zase... odklopítá pryč. Aničko! Aničko! Takové křehké nožičky, to je na dělení. Kam se poděla? Podívej. To je ale hrůza. Musím ji z toho dostat dřív než Wendelínova. Vypravit k hodu. Wendelíne, poslouchej, mezi kuželkama je malé dítě. Dobrý pokus, Mílo. Teď se pořádně koukej, jak přesný bude zásah. Maximální destrukce zahájena. On tuhle věc pošle přímo na Aničku. Ledaže... To snad ne. Leda, že bys vyndal hlavu ze zobáku a začal konečně přemýšlet. A vteřiny stále ubíhají. A křehká Anička je v ohrožení.
Vznešená Alžběta je zaskočená a rozrušený kapitán Flamingo je náš hrdina. Hej, halo, růžový kluku, mluvím o tobě. Dokáže náš hrdina vyprostit Aničku z tohoto nebezpečí? Zkuste si sami tipnout. Tak už se vzpamatuj, kapitáne. Máš tady práci. Dej se rychle do ní. Díky. Co je mým úkolem? Zachránit Aničku před megadestruktokoulí. Jen se podívej. To je obr mega destrukto koule. Ale jak ji zastavím? Mám to. Alžběto, odlákáš Vendelína? Vendelíne. Vendelíne. Hodně štěstí. Co? To je dobré. Vendelín na svůj první hod udělal spoustu bodů a Anička je mimo nebezpečí. Halo! Jsem velmi znechucena způsobem, jakým je prováděna záchrana. Chci mluvit se svým manažerem. Neboj, Aničko, pracuji na tom. Co bych mohl použít? No jistě, super slizké veselé sádlo. Alžběto, ty víš, co dělat. Hodit na sebe miny a ještě víc mrkat? Ne, zabavit znovu Vendelína. Vendelíne. Myslím, že ti špatně zapsali skóre. Ne, to si nemyslím, ale dobrý pokus. Paráda! Skvělé. Bravo! Schodil jste všechny, kromě těch ve vaší dráze. Mohl byste ten hod opakovat na kamery? Jistě, jen přehodím režim na mé kouli na super ultra destrukto. Mysli, ptačí mozku, vymysli něco. Bezva. Podívej, tamhle je aparát na kontrolu schozených kuželek. Všechno je to tam. Kde? Tam, přímo tam. Mám tam vlézt? Dobře. Jo. Připraven. Připraven na co? Chceš zachránit naši dokonalou perfektní Aničku jen ty sám? Ne, bez tebe to nedokážu. Ty jsi jediná, kdo mě může poslat po dráze. Já jo. Jo, spoléhám na tebe. Stejně jako malé děti v nesnázích spoléhají na kapitána Flaminga. Uděláme to? Jo. Pošli jemnou bezpečnou kouli směrem do žlábku. Až tam dojedu, vyskočím z koule a popadnu ji. To je výborné. Ne, má koule nefunguje. Úplné selhání. Ne, já nemohu. Žádný problém. Všechno vyřešeno. Použij k tomu tuhle kouli. Ne, Vendelíne, to je má koule. Půjčím si ji na chvilku. Kam Alžběta šla? To je technologie. Ta nová koule je také schopna konverzovat. Ne. Jeď! Jeď! Propočtu délku dráhy, vydělím ji poloměrem koule, odečtu točivý moment a vynásobím faktorem setrvačnosti. Tu kouli bych měl zastavit právě teď! Teď!
Hej, co dělá ten chlapec uvnitř koule? Je to podvodník a lhář. Ale ne! Já nikdy! On je o 2 centimetry menší než já! Opravdu! Podvodník ohrozil svět bowlingu. Falešného hráče nikdo nelituje. Odivující, že? Nepovídej. Některé zprávy jsou často dost přehnané. Ne. Je udivující, jak kapitán Flamingo dokázal opět všechny zachránit. Není to udivující, když znáš jeho tajné síly. Jako tajné síly? Jo, věc, která ho dělá tak výjimečným. Jeho ptačí mozek. A tímto náhodným komplimentem se z našeho hrdiny zase stává bezbraný kluk. A jeho kamarádka Alžběta má opět svého malého roztomilého kamaráda. Kapitán Flamingo, ochránce malých dětí na velké cestě životem.